Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Rajniš. Jiří Rajniš, jak bych vás měl nejlépe představit, někde jsem čet, že jste byl nejmladší operní pěvec angažovaný v zahraničí. Ano. A v současné době jste v Drážďanské opeře? Přesně tak. Ono se tomu říká správně jinak, teda Drážďanské opeře. Jsem po oper Dresden. Tak se tomu říká správně. No, vy to jako říkáte po i s tím německým, jo? Já s dovolením teda předám dáreček, maminčiny buchtičky, říká se tomu Verdiho kuličky, jako jak jsou ty Wolfgangovi, tak... Ano, tak, tohle jsou Verdiho. To jsou... Zajímavé je, že nejsou kulatý Verdiho, ale to nevadí. No tak... Ne, tak to jste velmi laskav, děkuju. No, ale Jiří, vy jste studoval přitom dramatickou konzervatoř, takovou tu hudebně dramatickou, no. A pak jste sral na operu. Tady jste chvíli studoval, mm-hmm. A pak jste vyrazil do světa, že jo? Ano, ano. Jako ano. Studovat. Jo, jo, já jsem vlastně v 15, ve 14 letech začal studovat činohru na radu rodičů, jakožto už zkušených umělců, že mě chtěli vyvarovat. Jsou operní pěvci, že jo? Tatínek operní pěvec byl, začínali v Opavě. Hmm. Maminka je muzikálová herečka, zpěvačka, takže jsem k tomu měl blízko, ale chtěl jsem se vyvarovat takzvaně brzkým začátkům. Brzkým začátkům. Když začne kluk hodně brzo, tak může být nebezpečí, že brzo skončí v tom operním zpěvu. No, hlasivky nejsou tak vyzrálí a tak dále. Já jsem se teda taky šetřil celkem zbytečně. Tady máme, prosím vás, pozor, co tohle je? Tady máte umělý oči, ne? Ne. To jsou moje oči. To jsou vaše Mám oči? Trošku jiný oči teď, jo? Ne, to vypadá, jako kdybyste... Já jsem byl mladší, tak možná. Tohle je velmi zajímavá fotka a inscenace. To byla moje první inscenace v Semperově opeře, kde jsme znásilňovali tady v kolegyni a dost drastickým způsobem, protože režisérka prostě chtěla, aby to bylo nechutný, úplně jako vysloveně nechutný, tak jsme to cvičili. Já jsem jim vždycky sundaval takový punčošky. Nepopisujte to tak podrobně, no. No, já chci dojít k něčemu. Aha, tak promiňte, vlastně tak se do toho pustíme, no. Tak to popište, co všechno teda. Já jsem nepředpokládal, že když začnu v takovýhle velký opeře světového formátu, že se mě podaří vlastně v první inscenaci, aby mě publikum vypískalo. Ne kvůli zpěvu, ale kvůli té režii, protože já jsem jí sundával potom na premiéře ne punčochy, ale kalhotky. No. Říkám, jako co bude. No. A teď teda přišlo, že oni si neodpustí to udělat do detailu a prostě bylo tam jakoby takzvaně fejkový ohambí, no. Že vlastně jsem viděl něco, co jsem ani neviděl na těch zkouškách. Takže oni fakt začali pískat. Strašně začali pískat a mě to docela jako vyhodilo. A co vy jste udělal? Jste se jako podíval? Ne, já jsem jel dál, já jsem jel ještě víc, tak jsem strašně plácnul přes zadek. Začaly mě pálit ruce a ještě to vyvrcholilo vlastně tím, že přišla od asistentky stížnost, že jsem jí plácnul tak strašně moc, že chudinka jako nemohla sedět na zadečku, no, takže... Moment, a oni pískali, vy jste přidal. Já jsem, no, přidal a jsem... A ona teda byla... Ne, ona to dohrála suprově. Jo, to krásně. Tak suprově, ona ležela... Tady koukněte, jak jí můžem všechno, jo. A tahle vaše scéna skončila... A publikum hvízdalo. Publikum, no jako hvízdalo, bučelo a jenom bučelo, chvíle. A pak ke mně právě přišel ten dirigent John Fiore, slavný dirigent, taky v Praze tady dělal. A řek, on umí česky, on jako ty nevíš, že oni tě vypískali, slyšel jsi to? Já říkám, Honzo, jako to vím, ale nebylo to kvůli zpěvu, že jo? Takže jsem jako mu chtěl dát najevo, jako on si to užil, že mi řekl, že mě, my jsme jako kamarádi, jo, ale jo. Že mě chtěl jako naštvat, jako že říká, on tě vypískali. No tak dobře. A prosím vás, čili vy jste odešel, ona taky, oni se uklidili a normálně se to dohrálo teda? Normálně se to dohrálo, ta opera má 5,5 hodiny, takže ono to... Má 5,5 hodiny? Já jsem byl na začátku a na konci. Kolik času je tam to znásilnění? To právě krátký, to bylo na konci té opery, že já jsem začínal na začátku v jedné roli a pak na konci. A mezi tím, protože jeden můj kolega v šatně, basista, byl hrozně ukecaný a bavil se o zpěvu a furt řešil, co a jak bychom měli dělat správně, tak já jsem se potom rozhodl po druhém představení, že budu jezdit domů se vyspat a najíst. A to bylo mezi tím 4 hodiny, takže já jsem to krásně zvládnul. A jak jste se dostal do té Drážďanské?
Já jsem působil 4 roky v menším divadle právě v Bavorsku, v Landestheater Coburgu, kde prostě byla neuvěřitelně superová průprava pro začátečního umělce, nebo který je na začátku prostě a v zahraničí, takže to bylo zpestření. A potom právě, jak je člověk v tom nějakým okruhu těch lidí a dostane se do podvědomí právě těch agentů a manažerů, tak já jsem měl to štěstí, že už teda jsem měl v té době toho působení v Landestheatru v Coburgu agenta, který posléze teda, když jsem odcházel, říkal jsem si, že už to stačilo ty 4 roky tam, tak mě řekl, a co kdyby jsi zkusil semperovou operu. A řekněte mi, tak vy znáte Drážďany a znáte Německo a Evropu a studoval jste v Americe a přitom vystupujete v Národním divadle, v Brně taky? V Brně ne, ale teď jsme měli i premiéru Bohémy v Libereckém divadle. A je tam nějaký rozdíl? Takový v rámci té profese, myslím, zkoušení. Třeba. Myslíte, když srovnáme Národní divadlo s oblastním divadlem? Ne, Německo třeba s Českem, tak globálně jenom. Tak co se týče Semperovy opery, tak asi vzhledem k tomu, že ten dům je jakoby jeden z těch nejstíženějších, nejslavnějších, co se týče toho světa, tak samozřejmě práce je trošku jinak nasazená jako tou laťkou vlastně těch hostů, pěvců slavných a je to furt jakoby velký kolotoč, prostě velká fabrika, velký sbor, velký úžasný orchestr. Když to tady prostě je to zatím, je to lepší, ale třeba i v tom Národním divadle je to zatím skromnější. Jako jednou za čas, jo? Že přijde prostě Plácido do Domingo nebo tohle. Jo, to takový. Tenorista. Prostě se vždycky mě zajímá, co když máte rýmu, nebo se něco. Se zpívá líp. Já kdybych měl teď rýmu, tak jsem šťastný. Jo. No. Hele, stane se vám třeba, že zpíváte všechno dobře a teď jdete na ten tón a nedáte ho? No. Takže si říkáte, kurník to. No, mně se to nestalo. To si já vždycky představuju, že by se mi mohlo stát. Mně se to nestalo, ale právě jsem se... A teď se... jako přidat, nebo jako co s tím? Ne, já jsem jako měl možnost jít do tenora, protože já jsem bariton. A teď... Vy jste mohl jít do tenora, jo? No, jakože mě chtěli trošku předělat. Jak vás můžu přijímat, máte hlas? No, ale jsem takový vyšší bariton. I tím, jak samozřejmě mluvím a zpívám ten repertoár. A co jsem já? No, vy jste bariton taky. No. Taky. Takový ale basbariton, bych řekl. Já jsem zpíval. Když byste mi něco zaspíval, tak uvidíme. No, to byste těžko hledal, kam patřit. To, pokud jde o zpěv, tak já mám zvláštní únikovou cestu, jako. Třeba... To byste nevěřil, že je to z mý hlavy vůbec. Fakt ne. Ale počkejte, oni vás chtěli přidělat z basbaritonu do tenoru? Ne, tak jako paradox je ten, že člověk občas zpívá basový role, ač je bariton, ale to se nějakým způsobem ještě dá zvládnout. A potom prostě přijde maestro z Itálie, který s náma měl v Drážďanech takzvané masterclassy, kdy prostě přijde takový jako velká osobnost prostě poslouchat mladé pěvce a říkat jim třeba nějaký to a on... Říkal jako, teď mám už vysoko posazený hlas za ten den, ale tu jsi tenore. Jako, že jsem tenor. Jste řekl nosem. No, to je maska. Ale teď jak mám maska? Hodně technicky v nazálu, protože... Řekněte ještě jsem... něco maskou. No sakra, že tam don concerte. To je taková... To máte nějaký rozflákaný, jako... Nechci, aby to tak působilo, jako... Ne, ale tak to vypadá, to že máte něco s mandlema, nebo... Ne, to je taková jakoby záchrana právě, když jste se ptal na to, když je člověk jakoby odkráglovaný. Když je unavený, tak prostě už to bere tak, jenom... To nám takhle tím, jako... Dobrý večer! Takhle ale hodně lidí zpívá, hodně tenorů. Jakoby tou farbou, co máte. No možná by v něm to takhle taky šlo, nebych to rval tím. A já rypák na to mám. Vy máte úplně... To já tam natáhnu vzduchu, že vyfouknu klimatizaci. No. A jak se to dělá? To se natahuje nosem, jako se mluví? No, dejchnete hodně dolů, jakoby do bříška. No, to jste řekl hezky. No, jakože... Taky musím zatáhnout trošku. No. A souběžně s tím jako pocitově, jak pusinkou, tak nosánkem. No zase takhle infantilní nebudeme.
Tak abyste to pochopil, ne? No ne, tak to bych mohl být jako čuráček úplnej tady. Já se to chci naučit od vás, takže... No, je to jednoduché. Fouknu si vzduch dolů, jako... Tak jako dolů, pocitově. Ale abych se nepřikáknul, jako... Nepřikáknul se. A souběh, jak s pusou, tak s nosem jakoby nadechnout, no. Přes ale oči, horem. Jakoby... Se nadechujete očima, jo? Tak by to aspoň už říkají ty koučové. Vím, proč je máte vykulený tam. Je, jako očima se nejde. Tak na... můžete zavřít, tak zavřete. A udělat tohle. Je to jedno, ale jenom to podchytit do té masky. Ne, ukažte mi ten výsledek, to já se to jo, naučím. Jo, dobře. Tak jakoby... Když mluvíte, jak jste to dělal, to... Prostě... Ne, to ne, tak to jste jak zvíře. No, ano. Musíte něco říct, řekněte, dobrý večer, už jsme tady z Drážďan. Dobrý večer, už jsme tady z Drážďan. No. Dobrý večer, už jsme tady z Drážďan. Se to zdá daleko namáhavější. Se to zdá daleko namahavější, než... Ne, tak když je tam ta opora, tak je to v pohodě. No víme, že... Ale ono je to jak studio kamarád pro děti. Jsem, to jsem právě, to jsem říkal. Jako na kreténi, co neumějí mluvit, že? Ale ono to ve skutečnosti potom tak vypadá, protože ten kantor vám vlastně ukazuje a prostě ty to jako... A takhle jdete a ještě skáčete na jedné noze. Jako... A máte, teď mi spadnul por, to nevadí, a máte ještě prst v puse. Prst v puse. Já žasnu, co se v té opeře děje. To já měl úplně jinou představu. Já jsem taky natočil nějak, když jsem to viděl poprvé. A tohle, co jste teď dělal, to je jako cvičení? To je takový, jo, cvičení před třeba v portále, když sedíme a připravujeme se, tak opravdu tohle tam můžete spustit. No, to bych nerad, ale to se jako rozcvičíte na to zpívání. No, nebo samozřejmě rozespíváme. Ale tak dobře, tak ale teďko ukažte mi kousek toho zpěvu s tou hním lentím robotem Emilem, nebo co to je. Jako kousek, rozdíl mezi normální tón, ukažte mi normální tón. Dobrý, já skoro. No, a teďko s tou maskou. Ma il tumulto, ma la mente così turbata che sembra mi. Dobrý to bylo. Jenom ještě řekněte, to znásilnění jste teda dělali jenom šestkrát? Jenom šestkrát, ale v dalších produkcích ještě se to opakovalo podobné jako... My jsme ještě od toho odskočili, protože se to nehodilo, ale no. To fejkový pohlaví, z čeho to bylo? Bylo z nějakých, já nevím, nějaký, těžko říct, buď plišáka, nebo já nevím. No. Já jsem pojal podezření, jak teda... víte, že bylo fejkový? To mě nenapadlo vlastně. Třeba dostala příplatek, že jo, za to. No, teď už je to jedno. Teď už je to jedno. Jiří Dajniš! Ale... Jiří Dajniš nám na závěr ještě zaspívá, takže si jeho operního projevu užijete.